Vsetínská základní škola Sychrov rozšiřuje v krizovém období svou činnost. Na základě rozhodnutí hejtmana Zlínského kraje poskytne možnost hlídání dětí i dalším rodinám a lidem potřebných profesí pro chod společnosti. Takže podle krizového plánu je určena škola Sychrov jako škola, která se bude starat o děti složek integrovaného záchranného systému, což jsou lékaři, zdravotníci, hasiči a policie. Přibyly další složky, o které se budou starat, a to jsou zaměstnanci registrovaných sociálních služeb a také prodavačky a prodavači v potravinách, vlastně, které stát ještě dovolil provozovat. Pro sychrovskou školu by rozšíření okruhu rodičů a jejich dětí na hlídání neměl být problém. To zejména z toho důvodu, že ta kapacita na tom Sychrově je, takže není důvod, aby jsme tady těmto lidem nepomohli, kteří jsou v první linii a kteří určitě tu naši podporu potřebují. Ve škole je pro děti připravený program a pamatováno je také na stravu a další opatření. Máme k dispozici přednostně nějaké dezinfekce a roušky, které jsme dostali k dispozici, a samozřejmě děti by měly být vlastně dle mimořádných opatření s rouškami na veřejných místech. Jak dlouho jste připraveni tady tohleto zajišťovat? Po celou dobu? Ano, je to tak. Vlastně z krizového zákona my jsme určení hejtmanem jako škola, která toto zabezpečuje. Takže vlastně už od nějakého úterka 17. března připraveni zajišťovat hlídání vlastně dětí, těch pracovníků integrovaného záchranného systému, a je to až do odvolání. Rozšíření možnosti hlídání dětí je dobré i proto, že ve Vsetíně jsou od pátku zavřené mateřské školy. Tři školky jsme zavřeli nejprve a 6 jsme nechali v průběhu běžet, ale těch dětí pořád ubývalo, zejména protože mají starší sourozence, o nich se stejně rodiče musí starat v rámci ošetřování člena rodiny, takže to nemělo smysl. Takže školky jsou uzavřené od minulého pátku. Rodiče uvedených profesí, kteří mají o službu hlídání dětí zájem, se mohou kontaktovat s vedením školy na čísle 733 784 006.